Ahoj všichni, já vás vítám u další recenze na tank ze hry War Thunder. Dneska mám pro vás specialitku v podobě Stridsvagna 103.0. Je to stroj, který jste po mně opět hodně požadovali a už vám jej slibuji nějaký ten pátek a rozhodl jsem se jej natočit, dal jsem mu trošičku větší prostor. Z jakého důvodu to vám určitě samozřejmě vysvětlím. Nicméně tento stroj se nachází, jak jsem říkal, ve švédském Stromě. Nachází se na battery ratingu 7.7 na vlastně nebo pro všechny tři herní režimy. A zároveň je to tedy prémiový stroj. Tento prémiový stroj jste hodně právě chtěli vidět, protože jej zvažujete pro výzkum švédského Stromu. A vidím tady T-55A nám sejmula Turm 3, takže nechceme být úplně hned druzí v pořadí, tak to vezmu tady směr na Bčko, trošku to flanknem. A co se týče toho prémiáka, tak ta cena vychází na 8380 zlatých orlic, je to nějakých 41 euro, což je v vlastně přepočtu nějakých 970 korun českých. Samozřejmě, pokud něco kupovat, tak jak vždycky doporučuji ve slevě, v 50% slevách tento stroj můžete mít, to má nějakých 450-80 korun, tak nějak, takže to samozřejmě jsou taky peníze a teď je důležité, abyste měli tak nějak představu o tom, jestli se to vůbec vyplatí. A tahle střela si myslím nebyla úplně rozumná, nevím po čem střílel. Máme tady velmi dobré nabíjení, takže si myslím, že v tomhle problém není. Ale máme problém tady s tímto lehkým strojem, který nám vyřadil pásy. A to oboje, což je pro nás zásadní problém. Když vám teda vyřadí oboje pásy nebo převodovku, tak jste odkázaní na pomoc týmu, což je něco, co bychom fakt nutně potřebovali. Ale 10 sekund doprava je relativně ještě zvládnutelné. A celá osádka je zatím stále v klidu. Tento stroj má výbornou výdrž a tady na svém BR-ku poměrně dobře zvládá tyhle střety. A to nejen díky tomu, že dokáže odolat, ale samozřejmě má i velmi dobré dělo a dobré nabíjení, takže a celkově dobrou pohyblivost a obratnost na místě, co se týče statických soubojů, defenzivní činnosti, tak tohle je parketa přesně pro tenhle stroj. Ani ne tak ty útočné akce, tam samozřejmě je větší riziko smrti a toho, že se něco podělá, ať už tedy, že to koupíte do převodovky, což je většinou jasná smrt, protože potom už jste opravdu, jak jsem říkal, odkázání na tu pomoc toho týmu, což ruku na srdce tady často ve hře nepřichází, takže tenhle stroj je výborný samozřejmě do skupinek hrát s parťáky, kteří jsou na Discordu, co jsem, že to AML-ko nás vidělo, ale samozřejmě ta placka, ten tvar tohohle stroje je tak unikátní, že prostě dokážete ji schovat kdekoliv, dokážete se schovat za jakoukoliv moldu, nějaký různý kopečky a tak dále. To je právě to, co vlastně tenhle stroj vyhledává, nebo měl by vyhledávat. Tenhle stroj byl v tom, jak si řekne, v historickém okénku právě na tohle sto plánován a stavěn, aby dokázal bránit Švédsko. A myslím si, že tady to bude jednoduché. 48 ho mohla dorazit. A na začátku jsem zmiňoval, že jsem vlastně původně nějakým způsobem si na něj dával více času na tu recenzi. Já, pokud si dobře pamatujete, tak na jednom ze streamů jsem se celkem čertil a někdo nám pojede dozad. A já jsem se celkem čertil, protože se mi s tímhle strojem úplně nedařilo hrát, nebo nebylo to nic moc a vy jste mi poradili, že vlastně je potřeba si nabindovat, nastavit to otáčení pomocí míření myší, kdy vlastně tlačítkem, já jsem si nastavil tedy tlačítko, je to čtvrté tlačítko na myši, tak jsem si nastavil, kdy vlastně se zaaretuje ten pohyb a my jsme to od IT1 dostali dozad, škoda, myslím si, že tady tenhle ten fight bychom mohli vyhrát. A ze zadu samozřejmě nejsme chránění. Máme zálohu, abych ještě teda jenom se rychle vrátil a upřesnil na to ovládání, tak jak jste poznamenali a velmi dobře, a za což vám i moc děkuji, tak nabindování u tohohle stroje je velmi zásadní a právě to tlačítko, které vám zaaretuje ten pohyb nebo obecně prostě zamkne to ovládání myší, potom ten stroj vlastně ovládáte podobně jako různý stíhače tanků tady ve hře, což je potom naprosto přirozené, ale potom zase, když potřebujete už střílet, víte, že máte nějaký kontakt před sebou, tak stačí jenom zmáčknout tlačítko jakékoliv na klávesnici nebo na myši, já jsem tady volil to čtvrté tlačítko na myši,
vyhovuje mi to naprosto. A v tu chvíli vlastně přepnu to střeleckého režimu a pak už dokážu krásně se zamířit na cíl. Je to trošičku nezvyk samozřejmě oproti klasickému dělu ve věži, ale dá se na to velmi rychle zvyknout a určitě oceníte právě tu preciznost toho míření, protože tady samozřejmě to míření probíhá celým trupem. Je to velmi zajímavý konstrukční řešení, které tady Švédové zvolili a nakonec se ukázalo jako hodně úspěšné, byť se tady tímto strojem v tomto smyslu žádný jiný stroj na světě neinspiroval, ale těch inspirací tam proběhlo více, což si samozřejmě řekneme v té historii. Ale musíme začít trošičku od začátku, protože Švédové obecně, tak jak určitě víte a už jste mě viděli, tak disponovali Centuriony, konkrétně tedy stroj pod názvem Stridsvagn, byly to 81, 101, 104 a vlastně i 105, která byla v podobě toho prototypu. Tyhle ty stroje samozřejmě jsou velmi kvalitní, byly extrémně používané různými státy na světě a dodnes i některé státy je ještě mají a disponují jimi. Nicméně čím dál více v těch 50. letech se objevovaly hlasy, že by vlastně Švédsko mělo disponovat vlastními stroji, měli by začít produkovat vlastní stroje. A my tady někoho máme. Padá to na LAV, nevím. A ne, to ne, to ne, Bradley. Spadá to na Bradley. Spadá teda, myslím, že máme už maximální náměr. Jo, a ZAčko nás pokrylo. Tak, děkujeme velice. Každopádně tedy došlo k tomu, že Švédové začali více a více přemýšlet nad tím, jakým způsobem vlastně zúročit svoje kvality svých firem. A sdružení firem Landsverk, Volvo a Bofors tak tyhle ty prosby vyslyšeli. A přišli s návrhem tanku, tento tank byl zvaný jako Kranvag. Tento stroj byl založený na oscilační věži se 155 mm dělem a přímo vycházel nebo nepřímo vycházel z francouzských AMX 50, které v té době byly poměrně raritní a průlomový stroje, což se samozřejmě ukázalo jako slepá ulička a nakonec se od této konstrukce upustilo. Jsem konec konců zmiňoval v jedné z recenzí na AMX 50 na tu eventovku nebo z toho Battle Passu na tu mašinu. No, takže tenhle ten projekt nakonec byl zhozen ze stolu, nevím do jaké míry se ukáže tady někdy ve War Thunderu v podobě nějakého eventiáku, premiáku nebo něco takového. Nicméně v tom čase, kdy vlastně tyto tři firmy pracovaly na tom stroji Kranvang, tak vlastně přišel jeden z konstruktér s názvem Sven Erik Berge, byl to zaměstnanec švédského úřadu pro zbraně, tak navrhl nový stroj, který měl právě velmi zajímavou a do té doby nevídanou konstrukci, i když ve finále vlastně vycházela z druhoválečných stíhačů tanků, ale byla zajímavě konstrukčně dotažena a tento stroj byl označen jako Alternativa S, vy ho můžete ještě znát jako lidově nebo obecně pod S-tank a je to právě tady ten náš Stridsvagn 103-0, což byl stroj, který potom vlastně se schválil k výrobě a tou výrobou se pověřila firma Bofors a s tím tedy, že tam bylo několik velmi zajímavých konstrukčních řešení, například to pohybování, ten celkově to naklápění toho stroje, o tom si samozřejmě řekneme v průběhu potom další bitvy, protože se tady už chýlíme ke konci. Kubě 906, myslím si, že pokud by nestřílel nějakou kumulativní munici, tak by možná ani neprobil, protože opravdu proti běžné munici průbojné s výbušným, nevýbušným jádrem jsme celkem imunní. Střela zprava. Ale ještě tam stále někoho máme a víte, že prostě se s tím hraje velmi příjemně a žádné stresy. Máme tady další mapu Sun City a já jsem vám slíbil v minulém kole, že vám řeknu něco více k tomu konstrukčnímu technickému řešení, které vlastně u tohohle stroje bylo navrhnuto a na základě čeho se tento stroj i zároveň dostal do výroby, protože oproti tomu předchozímu návrhu těch tří firem, tomu Kranvangu,
tak tento stroj byl rozhodně jiný, byl to stroj placatý, bezvěžový a zejména byl i výrazně levnější, což byl jeden z hlavních argumentů, proč se nakonec i dostal potom do výroby. Víceméně ta Bergho myšlenka zahrnovala plně automatizovaný závěsný systém odpružení, který zajišťoval právě to svislé naklápění stroje, tak jak vidíme teď prostě nahoru dolů, což se dělo vlastně celkově pohybem toho stroje, kdy tahle technologie rozhodně v té době nebyla běžná a tady byla použita velmi dobře, protože takto malý nebo plochý stroj, který by běžně měl minimální náměr, tak udělal velice zajímavý hodnoty náměru, ať už minus nebo plus, a tím pádem tedy bylo rozhodnuto a ten stroj šel do výroby. Vlastně firmu Bofors pověřili výrobou v roce 1961, byla objednávka na dva sériové prototypy, ty byly o dva roky později dodány a zatímco se vyráběly tyto dva prototypy, tak si armáda objednala vlastně 10 kusů předsériových tanků pro testovací účely a právě tahle první várka, taky můžete znát jako nultá série, tak zahrnovala právě tento stroj, který jezdím a který tedy můžete zakoupit v tom prémiovém stromě nebo v té prémiové linii. No, každopádně po několika těch úpravách byl nakonec oficiálně ten S-Tank zařazen do služby, konkrétně tedy jako Stridsvagen 103. To číslo znamená vlastně těch 100, to je 100 mm ráže kanónu a trojka znamená, že to je třetí v pořadí stroj vyzbrojený stovkovým dělem ve švédské armádě a co se týče té nuly, tak samozřejmě to je ta nultá série, právě proto je tam pomlčka nula, jakože nultá série, takže takhle označení. Co se potom týče další výroby, tak ta plnohodnotná výroba, ta první série začala zanedlouho v roce 1965 a první stroje začala armáda přebírat od roku 1967 až do roku 1971. Celkově tedy šlo o 290 strojů, takže poměrně pěkné číslo na Švédsko. Tak máme tady nějakýho Rusáka, závěr kanonu v pořádku. Samozřejmě ta preciznost míření občas to není úplně tak dobré, jak bych si představoval, ale na to, že se jedná o pohybování celým tělem toho tanku, tak je to celkem v pohodě. Myslím si, že rozhodně příjemněji se tím míří, takhle jak teďka to mám na to lopnutí a přepnutí, je to naprosto super. Tak, je dvojka. Odrazili jsme zadní stranou, což je možná spíš zázrak, protože samozřejmě zadní strana, tak jako u většiných strojů, tady je jistá smrt. I když třeba IS-6, 7, objekt 279, tyhle stroje dokáží odrazit i zadní stranou tanku. Tak, máme tady Centurion, ne Carnarvon. No. Co se týče potom dalších variant, tak jak jsem říkal, 103.0 je nultá série, potom byly 103A, 103B, 103C, nakonec i 103D. Tahle forma, ta Dčko, tak se objevila pouze jako prototyp, dochovala se dodnes i v muzeu, takže se musím dát nějakou fotku. A ty ostatní varianty, vlastně ve hře máme už Ačkovou a Cčkovou variantu a ještě nám teda zbývá Bčková. U té Dčkové, u toho prototypu si troufám říct, že by to jednou mohl být nějaký zajímavý eventák, takže to většinou schytají právě ty stroje, které jsou takové prototypní a sériové se moc nevyráběly, takže si myslím, že by to i dávalo smysl, případně by i možná dávalo smysl ho dát do vlastně prémiového stromu, kdy prémiové linie, chcete-li, kdy vlastně tenhle stroj by se nacházel hodně vysoko, protože je to modernizace z 90. let, už má termovizi a tak dále, takže tam si myslím, že by rozhodně mohl být poměrně vysoko a určitě by si našel i své fanoušky, tak jako ostatně všechny tyhle ty Stridsvagny 103. Tak vypadá to s námi velmi dobře, naše bitva se vyvíjí pro nás úspěšně a možná snad i výherně. Tak co tam máme, tady máme DF-ko 105. Tyhle stroje se nikdy neúčastnili bojů, neprošli nikdy boji,
jak jsem říkal, tak co se týče konstrukčních inspirací, tak se žádný tank na světě nikdy neinspiroval touto konstrukcí placatou. Nicméně tento stroj je první, který vlastně disponoval turbínovým motorem. Byť tedy T-80ky jsou považovány za jedny z prvních, tak první stroj byl právě tento Stridswagen, protože T-80ky se dostaly až v roce 1976 ke svým jednotkám, takže tohle z toho prvenství zřejmě patří právě tady Švédovi. Tak a co ten druhý respawn, ať tady úplně zbytečně nezdržujeme. Co se týče potom osudu těchto strojů, tak oni byli potom samozřejmě už v 90. letech tak nějak vyřazovány a postupně nahrazovány a víceméně se jich několik těch, hlavně těch C-čkových variant dochovalo, jsou v muzeích a můžete je různě po Švédsku právě vidět, takže Švédové si těchto strojů celkem cení a právě v těch 90. letech tak byly často používány pro výcvik osádek, ale myslím si, že to už celkem úplně postrádalo smysl v dnešní době, kde se dá spíše počítat s těmi leopardy, kterými samozřejmě Švédové disponují. Tak a já si myslím, že tady už se dneska nic nestane, nebo alespoň tady máme tam nikoho, ale nechce furt vyjet. A nerad bych, aby nás tady zrovna na tom mostě někdo smahl. Přeci jenom jsme tady krásně na ránu a už nám jede. Tak střela mizerná, ale to nevadí, nabíjení máme celkem dobré. A zatím teda jenom pás, což tady se dá krásně hýbat a nakonec i tento stroj odešel. Tak já myslím, že tohle by bylo pro dnešek všechno, respektive pro tuhle bitvu a podíváme se do dalšího kola. Ahoj, pokud se ti moje tvorba líbí, můžeš mě finančně podpořit formou jednorázové částky pod jakýmkoliv videem na tlačítku díky, případně se můžeš připojit ke členství našeho kanálu a získat tak přístup k bonusovému materiálu, všem záznamům streamu a v neposlední řadě několik dalších funkcí pro streamy. Za jakoukoliv podporu děkuji. Máme tady další bitvu a já jsem se nějak rozhodl, že vám ukážu trošičku, jak s tímhle strojem se dá hrát i třeba pasivnějš, kempit a snipit spoza nějakých těch kopců, což je podle mě určitě disciplína, která tomuhle stroji jde výborně, ale problém je spíše u mě, kdy já úplně takhle nehraji, takže je to trošičku slabší. Jinak zaměřovač laserový tady máme, takže ten funguje samozřejmě, vám to stroj automaticky naklopí právě tak, jak potřebujete, což určitě tady u této disciplíny budeme potřebovat a teď, když vidíte ten zaměřovač, tak samozřejmě v popisku videa najdete odkaz na tento custom zaměřovač, můžete si ho stáhnout i pro svůj stroj. Co se týče toho děla, já jsem vám už prozradil, že tady má ráži 105 mm, je to dělo s názvem L74 a klasicky, tak jako ty 105ky už známe i u Britů, tak jsou to výborná děla, mají tedy klasicky tu munici, jak už jste zvyklí, tu APDS-kovou, kdy tady máme vlastně na výběr ty švédské střely, nevím, jestli nejsou úplně originální nebo předělaný, nebo nějaký, co si vyvinuli Švédi sami, každopádně ta M61, ta je vlastně, kterou používám já, má 358 mm průběžnost na 10 metrů, to je ta munice, která má nejvíce, potom je tam ještě druhá M66, ta má 272 mm a potom už pouze hash munice se 127 mm a samozřejmě heat, která má 23 mm, ale já osobně tedy používám tu M61 s tou nejvyšší průbojností a celkem se s tím dá hrát, byť tedy ty podkaliberky jsou poměrně takové diskutabilní. A teď máme velké problémy, protože nám zablokoval i vlastně převodovku, což je instantní smrt často, tak doufám, že nás to tady nepotká. A jsme docela vyjetí a někdo nám Centurion Action sejmul, takže můžete vidět, že ten stroj z boku vypadá opravdu neskutečně a dokáže, pokud s ním hrajete rozumnějiš ne jak já, tak dokáže i vydržet neskutečně moc. Jo, má to opravdu zajímavý tvar. A výhodou tady u tohle stroje je i to nabíjení, jak jsem říkal, tak 4 sekundy, to je
To je prostě neskutečný, je to automatický nabíjení, takže i když vám sejmou osádkáře, mimo jiné toto je jeden ze strojů, který dokáže fungovat s jedním osádkářem, takže taky poměrně rarita, většinou tady u těch tanků, co jsou ve hře, tak pod dva už jdete pryč do hangáru. Vzal jsem záložní stroj a teďka pojedeme trošku rychlejš do útoku, já opravdu to kempění mi moc nejde a ten výsledek je taky na tom i vidět, takže jde mi prostě více tady to pušovat a z nějakého důvodu prostě se mi daří trošičku víc. Byť je to často takhle trošičku nebezpečnější záležitost, ale Pershing nám to dalo krásně a máme i Carnivorna, takže ten byl teda chudák už poškozen. Prostě útočení tímhle tankem není rozhodně ta nejlepší strategie, ale tak nějak mi to přijde přirozenější, alespoň teda pro mě. A hlavně 4 sekundy nabíjení, to je naprosto výborný a to se zase pro útočný akce hodí extrémně. A teďka pozor, musíme trošičku naznačit doprava, ale je doleva. Potom ta další verze, myslím teda ta C-čková, tak ta už má i ty vlastně střely APD-SFS, které už dokáží napáchat větší škody. Ale samozřejmě jedete i proti strojům, které už vás taky dokáží pěkně pocukat. Tak tady bych tě měl vypnout, no na ránu to už nebylo, ale alespoň takhle trošičku. Ta preciznost toho míření potom je trošičku horší, když už člověk chce fakt trefit něco, ale teď jsem krásně trefil závěr a hlaveň. Podělo, krásná střela, co jsem ani nečekal. Že vidíte, že defenzivně tenhle stroj proti třem hráčům poměrně bez větších problémů, ale samozřejmě ze štěstím. Zase si můžeme nalít čistého vína. Tak a myslím, že ještě jedna rána poslední a to už bude rána smrti, protože tam má munici dole, což taky nebyla úplně zvykem. A to je problém, máme opět převodovku a už na Swingfire sejmul. Raketa neměla větší problémy. Máme zimní Polsko, já tedy zkusím se podívat tady na to Ačko, uvidíme, co nám tady bude najíždět. Zase defenzivní činnost je tady u tohohle stroje výborná, takže teoreticky bychom mohli ubránit právě to Ačko, tam vždycky najíždí spousta strojů. Co se týče té ochrany tanku, já jsem říkal, že 40 mm má vlastně čelně ten pancíř, ať už ze spod i z vrchu, pod vysokým úhlem, takže ta odolnost je tam vysoká. A co se potom týče vlastně dalších ochranných pomůcek, jestli takhle můžu říct, tak bohužel tady nemáme nic, je to nultá série, takže ani žádný zadýmovací systém, ani nic jiného, takže bohužel si tady musíme spokojit pouze s tím pancířem, který ledas co dokáže odpustit, ale samozřejmě viděli jste, že pokud to dostaneme do pásu, do obou pásů najednou, to je taky potřeba říct, nebo případně do vlastně té převodovky, tak je to většinou jasná smrt. No, já se radši stáhnu, vypadá to s náma, že se nám tady úplně dařit nebude, ale to nevadí, my můžeme jít klidně více vlevo. Navíc tam mám IS-6. A hned i druhou IS-6. Ty mají tady střelivo, kterému bychom měli odolat, přeci jenom klasická průbojná výbušná munice. Ale vidíte, že i našim APDSkám celkem hravě odalávají. Tak tady tam je šestka, to teda dostala, už nám šel do boku. A co se potom týče toho pohybu, tak jak jsem říkal, tady je plynová turbína, konkrétně je to turbína Boeing 553 a má výkon 366 kW, to znamená nějakých 540 koní, s tím tedy, že ještě je tady druhý motor, který je vlastně už vznětový, je to vícepalivový osmiválec a je to Rolls-Royce, ten má výkon tedy 179 kW a tyhle dva motory dokáží pracovat jak souběžně, tak zvlášť naprosto bez problémů, takže
Takže tolik. Co se potom týče rychlosti, tak ta se poměrně dá. 50 kiláků je maximálka dopředu a 44 km je zpátečka. To je hodně dobrá hodnota. Trošičku trvá, než ten stroj tu rychlost nabere, ale potom už se nedá jen tak zastavit. Tady máme další mašinku. Tenhle stroj je i docela lehoučký, tím, že nemá věž, tak 35 tun, to je jeden z těch strojů, které se opravdu dostanou právě na ty sovětské mašiny, který se kolem té 30 taky dokáží udržet. No, tak AMXO krásně. Opravdu ty defenzivní souboje jsou tady u tohle stroje strašně zábavné a ti z vás, kteří je mají, tak mi už je dají za pravdu, že bránit něco, nějaký bot je s tím hodně dobré. Určitě si myslím, že za mě je velmi dobrá volba pro ty Švédy, ať jsem tedy nejdříve tenhle ten stroj zavrhoval a opovrhoval jsem jim, tak musím říct, že to byla velká chyba, čímž se samozřejmě omlouvám nejen samotnému stroji, ale i vám, kterým jsem tak nějak říkal, že si myslím, že to je zgarb, což samozřejmě není pravda, je to velmi dobrý stroj, ale je potřeba, jak jsem říkal, nabindovat tu klávesnici. A pokusím se vám tady dát nějaký screen, kde by se to mělo nacházet a pak už se s tím hraje velice dobře a musím říct, že za mě top. Co se týče té ekonomiky, tak samozřejmě kromě IS-2 zase opět, nebo tentokrát 248, opět prdelí napřed, to je běžná věc, to jsem zmiňoval i v minulém videu. A co se týče ekonomiky, tak samozřejmě tenhle ten stroj kromě toho, že zaplatíte tu cenu tanku, tak ještě potřeba počítat s tím nákladem 10 000 klasickým na výzkum osádky a to je vlastně všechno, samozřejmě expertní osádku 590 000 určitě doporučím si zakoupit, ač tady nabíjení je 4 sekundy, ale ten expertní osádkář ovlivní všechno, celkově ten stroj, takže škoda jsem nezachránil tu pumu. Myslím si, že by mi nestačilo moc, ale bohužel. A samozřejmě S-osádku, tak tu bych nekupoval, protože tu vyjezdíte, pokud budete jezdit celý švédský strom, tak naprosto bez problémů vyjezdíte komplet všechno. Určitě někteří z vás, kteří tenhle stroj zakoupili, možná zakoupí, tak budou chvíli rozladění, že to není ono, ale musím říct, že fakt tomu chce dát trošičku čas a mám... jsem se díval statistiky v průměru 3 sestřelíků jedné smrti, takže ani statisticky si tenhle stroj nevede vůbec špatně a myslím si, že rozhodně to má smysl, ale chce tomu dát trošičku čas. Určitě bych to nedoporučoval nováčkům, nedoporučoval bych to ani hráčům, kteří úplně si nerozumí ze stíhačí tanků nebo nechtějí se učit tyhle specifické tanky, ale mají rádi spíš takovou tu klasiku. Myslím si, že ten Stridsvagn s těma raketama, který tam je potom dal, ten klasický Centurion, tak to si myslím, že je možná i schůdnější varianta pro většinu hráčů, ale zase s tímto strojem je jiná zábava. Takže je to spíše o tom, co kdo preferuje a samozřejmě kombinace těchto dvou strojů je výborná pro právě pro ten výzkum a celkově dokáže tahle mašina doplnit tu linii těch 7 sedmiček, která se tam vytvořila, 7 trojek, 7 sedmiček, já se pokusím vám ji sem dát a určitě mi to dává smysl. Tak a vypadá to, že tahle bitva už se pomaličku, ale jistě chýlí ke konci. Ještě tady máme teda poslední zůčka, to už je po smrti. A náš nepřítel jenom obsazuje C-čko, ale to už tam taky nějak skončilo. Takže já se s vámi rozloučím, tohle by bylo dneska všechno. Doufám, že se vám video líbilo. A napište mi do komentáře, co si o tomhle stroji myslíte, jestli se vám líbí, protože fakt vypadá velmi zajímavě a myslím si, že má spoustu fanoušků. Tak se uvidíme u příštího videa a ahoj.